Dobrý večer, vítejte v mimořádném duelu Jaromíra Soukupa, tedy ve speciálním dílu, do kterého jsem si dnes pozval vedoucího výpravy nočních vlků Andreje Bobrovského a také jednu z nejvýraznějších tváří současné ČSSD Jaroslava Foldynu. A jsem si jistý, že už jenom samotné pozvání těchto dvou pánů do diskuze vyvolává v těch lepších médiích pořádný humbuk. Jenže vy víte, že si zakládám na tom, že dávám prostor všem názorovým proudům. A jelikož si za dva dny budeme připomínat den vítězství, kdy do Prahy přijela Rudá armáda a dokončila osvobození Československa, je podle mého pozvání nočních vlků do pořadu docela na místě. A navíc při té mediální pozornosti dvakrát na místě. A na úvod mi dovolte takovou krátkou historickou odbočku k 8. květnu. A pojďme se na to podívat pod úhlem konkrétních čísel. 6 let válečného běsnění znamenalo smrt pro 26 milionů Rusů. 26 milionů Rusů. 7 milionů Němců, 418 tisíc Američanů, 365 tisíc Čechů, ti všichni zemřeli. Po válce zůstalo 35 milionů invalidů a 20 milionů sirotků. To jsou čísla. A celkové ztráty sovětských ozbrojených sil při osvobozování Československa činí, a teď poslouchejte, 551 432 osob. Tolik Sovětů, Rusů, zemřelo při osvobozování Československa. 551 tisíc. Což je včetně těch, kteří zemřeli na následky svých zranění posléze v Sovětském svazu. Přímo v tehdejším Československu zemřelo 140 tisíc vojáků Rudé armády. A možná bychom si učinili představu o velikosti těchto obětí. Připomeňme si, že bojové ztráty americké armády na celém území Evropy byly 135 576 mrtvých. A já si kladu otázku, co všem těm lidem, kteří brojí proti jízdě nočních vlků, jenž jedou uctít památku svých vojáků, kteří zemřeli, vlastně vadí. Protože vsadím se, že kdyby jeli autobusem a měli na sobě košile, tak je budeme vítat, anebo si jich možná ani nevšimneme. Ale když jedou na motorce a mávají svými vlajkami, tak hned některá média mluví o nepřípustné ruské propagandě a vyháníme je. Ale přitom dělají to samé. Jedou uctít památku svých příbuzných, kteří padli v boji i za naši svobodu. A znovu, pro ty, kterým ideologie nedá spát, ti lidé padli v boji za naše osvobození. A každý, kdo byl někdy v Rusku nebo v jakékoliv bývalé zemi Sovětského svazu, ví, že pro tamní obyvatele je dodnes téma velké vlastenecké války velmi živé. Už i proto, že dodnes tam nenajdete rodinu, která by za druhé světové války někoho nestratila. A znovu připomínám ono děsivé číslo. 26 milionů mrtvých, kteří bojovali nejen za svobodu své země, ale i za tu naši. A je mi nyní úplně jedno, kolik lidí mě obviní z nadržování Rusko. Protože já si prostě myslím, že minimálně úctou jsme těmto vojákům povinováni. A já chápu, že házet tady čísly může být matoucí, protože za těmi čísly si nikdo neumí představit rozsah té lidské tragédie. Ale přesto si jedno srovnání nemohu odpustit. V Rusku zemřelo během druhé světové války téměř 14% populace. V Československu to bylo 3,5%, a to včetně židovských obětí, mimo jiné, kterých v Česku bylo přes 250 tisíc. Takže já se na spanilou jízdu nočních vlků, nazvanou Cesta vítězství, dívám pod úhlem těchto čísel. Beru to prostě tak, že přijel někdo z potomků těch, kteří osvobozovali Prahy. A přijel mu věnovat krátkou vzpomínku a projevit úctu. No a co? A je mi úplně jedno, jestli přijel na motorce nebo autobusem. Nehodnotím formu, ale obsah. A to je i ten hlavní důvod, proč jsem do studia dnes noční vlky pozval. Ať si diváci sami udělají názor podle toho, co vidí a slyší na vlastní oči a na vlastní uši. A ne podle toho, co říkají média a politici. Tak a nyní mi už ale dovolte mezi námi přivítat i zmíněné pány, šéfa výpravy noční vlku Andreje Bobrovského. Privět, gospodin Bobrovský. Privět. Spasíbo, že přišel naše televidění. Spasíbo, že přiglasili. Děkuji, že jste nás pozvali. Bylo by lepší gavariť po rusky. Asi by bylo lepší, abychom mluvili rusky. By bylo to očin těžko. Pro mě by to bylo trochu české, takže budu mluvit česky. A jedno z nejvýznamnějších, nejznámějších členů České sociální demokracie, Jaroslava Foldyna. Dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer. Tak. A
Pane Bobrovský, okolo vašeho uskupení Noční vlci, speciálně v České republice, panuje spousta fám a pověstí a řečí. Vysvětlete mi vašimi slovy, co vaše organizace znamená. No, když mluvíme o klubu, tak klub Noční vlci, to je takový jev. Takže popis je velice složitý. Je to fenomenální jev, který soustředuje různou kulturu, duchovní rozměr. Tam funguje i metafyzika dokonce. A co se týče ostatní činnosti, v tomto roce máme 30-letí, slavíme 30-letí, takže to už je opravdu významné datum. Všechny vás zveme 31. května na naše narozeniny do Moskevského centra. A co se týče teda oslavy Dne vítězství, to už jezdíme tuto cestu už po páté. Vždycky jezdíme do České republiky. A samozřejmě nám říkají, proč to děláte. Ale je to jednoduché. Odpověď je jednoduchá. My máme společnou historii, společné kořeny. A druhá světová válka, To není jenom sovětská historie. Как вы сказали, в Jak jste řekl, účastnili se této války i ostatní národy. My říkáme konkrétně Česko, Slovensko. В этой ситуации Pokud jde o současnou situaci, naše společná historie něco znamená. A myslím si, že by nás mohla jako Slovany sjednotit. A všechny země, které se zúčastnily v osvobození. Já se budu na začátku ptát na takové věci. Možná je to uvádění fám na pravou míru. O tom, že jsme Slované, že jste vlastenci, to vím. Ale jste politická organizace. Jste někdy označováni, vy jste sami označujete za nepolitickou organizaci a naše média, česká média vás mnohdy označují za součást ruské politiky. Jste politická organizace? Ne, samozřejmě, že ne, nejsme součást politiky a nikdy jsme nebyli ani nebudeme. My nejsme v podstatě, nepředstavujeme stát. Takže když se zeptáte, jste spolupracovník státu, tak odpoví, že ne. My jsme občané, my jsme vlastenci a my v podstatě hájíme Rusko a pro nás neexistuje hranice mezi zemí a mezi vlastí. A že nás označují jako politicky, to už je každého věc. Naším úkolem je jednoduchá věc. My společně uctíváme památku našich padlých, klademe věnce na hroby, protože oni bojovali za mír a položili život Já jsem to říkal v úvodu. Přes 500 tisíc tehdy sovětských vojáků padlo v důsledku bojů na území Československa. To si stále tohle číslo si musíme připomínat. A já jsem vás pozval s ohledem na tuhle historii. Vy jste to říkal, položíme věnce a květy na hroby našich dědů. Přímo u nás je pochováno 140 tisíc sovětských vojáků. Mně se to upřímně řečeno trošku dotýká. Dotýká se mi útoky zpochybňování role Rudé armády. Trošku se mi dotýká to, jako byste možná sovětská armáda, ruská armáda se skoro možná na osvobození Československa nepodílela. Vnímáte ty názory v Česku? My to tak nevidíme. Protože naši pradědové tady prolévali krev a bojovali proti nacismu. A bylo to peklo a snažili se osvobodit od tohoto pekla. A opravdu všichni hájili tuto svobodu svým tělem. A o čem bychom měli mluvit? Samozřejmě všichni vědí, jak to bylo, jaká cena tady byla.
дальше за Českou republikou nachází Germánie. Samozřejmě všichni věděli, že za Českou republikou následuje Německo a naši předkové šli dále a bojovali proti nacismu a šli dále. Velký otázka vznikne takový, že co by bylo, jestli by je tady otázka, co by bylo, kdybychom neosvobodili. Co by bylo? Co by bylo? Co by se stalo? Já si myslím, že by nebylo nic. Vy byste byli zemí třetího světa. A vy nyní máte svobodu, demokracii. Já jsem to říkal na začátku. Ti padlí, ti, kteří bojovali za vaši svobodu, ale za naši svobodu, si zasluhují úctu a nesmí být součástí politických půtek a bojů. Pane Foldino, chtěl jsem příliš do živého, byl jsem nepříjemný, když jsem se postavil k tomu, že někdy mám pocit, jako kdyby sovětská armáda, rudá armáda se tady v dobách vítězství nad fašismem skoro nevyskytovala. No tak popsal jste asi přesně to, o co tady některým lidem a některým médiím, některým politikům, o to tady v posledních letech jde, jakousi formou objektivizovat některé věci, kdy je objektivizují tak, že vlastně z útočníků se najednou stávají oběti, že z vítězů a z osvoboditelů se stávají utiskovaní. To tady probíhá několik let v České republice. Ono to má takový systém velice, velice sofistikovaný. A vy jste ho teďko popsala, řekl jste to těmi slovy tak, jak to je. Prostě snaží se tu někdo přepsat dějiny ve školách, na institucích, v médiích a bohužel i ve veřejnoprávní České televizi. No tak prostě tady jsou lidé, kteří se s tím neshodují a dělají to, aby se mládež dozvěděla a lidé v České republice pravdu. Jednoduše, já se tady snažím, jak si tu naši debatu vést k tomu, abychom popsali činnost nočních vlků, připomněli si památku padlých vojáků Sovětského svazu a pokud možno dívali se na tu jízdu, spanilou jízdu nočních vlků, bez těch klapek, bez ideologických klapek, protože já jsem to říkal na tom začátku, kdyby chlapi a dámy, kteří tady sedí teď ve studiu, přijeli autobusem v košili, tak bychom je pravděpodobně vítali. Tak já si myslím, že samozřejmě kolegové sem přijeli na svých motorkách, přijeli s pasama, přijeli s penězma a budou se zase za nějakou dobu vracet a není na tom vůbec nic špatného. Do Evropy proudí celá řada lidí, kteří nemají ani pasy, ani nemají žádné peníze a snaží se nám tady ubytovat. A prostě to je problém a snaží se někdy prostě vytvářet takovou kriminální činnost. A kolegové tady, vůbec jsem si nikde nevšiml, že by jakkoliv kohokoliv ohrožovali fyzicky, jakkoliv napadali, takže to je absurdní. Je to pouze hra. Já vždycky hodnotím lidi podle toho, co sám vidím na vlastní oči. Všichni tady přítomní se chovali slušně, bezproblémově. No, já jsem četl, Andrej, že jste vznikli už před rokem 89 a že primárně jste vznikli na podporu tehdy nelegálních rockových koncertů v Rusku nebo v Sovětském svazu. Je to tak? Já jsem to našel na internetu, nevím, jestli je to pravda. Vy jste organizovali... Znáte historie klubu. Znáte historie klubu. Struktury organizace. Samozřejmě vychází z různých struktury. Historie není jednoduchá. Samozřejmě začala na začátku 90. let. Nikdy nebylo jasné, co je bílé, co je černé. Samozřejmě do Ruska se dostávala západní kultura a vznikaly různé protestní organizace, protestní hnutí a právě s tímto, v tomto okamžiku jsme také vznikli my. A potom došlo k různé, celé řadě transformací klubu a v současné době představuje náš klub takovou vlasteneckou organizaci, která šíří právě tyto myšlenky mládeže, společnosti a přináší věci a vysvětluje věci, které jsou, které v podstatě jiné organizace nedělají. A myslím si, že naše poslání je zcela pochopitelné. Všichni
Samozřejmě se tím také zde angažuje ministerstvo vnitra, ale to je i také činnost registrace právě takových klubů. Takže myslím si, že my máme příznivce i v jiných zemích, na Slovensku, v jiné zemi a všichni se jsme v podstatě bratři. Čím to je? Vysvětlete mi váš názor. Čím to je, že tak často se ozývá zpochybňování role sovětské rudé armády při osvobozování Československa? Nebo ne možná zpochybňování, ale upozaďování. Je to proto, že třeba Američané objevili kouzlo filmu a sami se jak si pasují do role těch osvoboditelů a takových těch, jak to říci, policistů světového míru? Či je to chyba u nás? Teď mluvím o České republice. Možná jste byli málo aktivní? No mě, da, vysmání prostá cení. Není to jednoduché hodnotit právě činnost našich politických struktur. Samozřejmě byly asi udělány chyby z naší strany, protože takže 90% sdělovacích prostředků v současné době v Evropě věří spíš Americe. A děláme, co děláme, tak stejně říkají, že my to děláme jinak a neli špatně. Pane Foldyne, já schválně otvírám taková trochu tabu. Američané skutečně jsou velmi aktivní při jaksi vykreslování své pozice, kterou nespochybňuji vůbec. Nejenom mi trošku vadí upozaďování role sovětské armády. A teď jsem si tedy připraven na to, co se na mě zítra spustí v médiích a na internetu. To bude legrace. Nemáme za to taky trochu odpovědnost? My 550 tisíc mrtvých. A schválně nechci hovořit příliš o politice. Vracím se stále k historii druhé světové války a k činnosti nočních vlků. Pane Soukupe, ona, ta historie někde začíná, někde končí, nebo končí současností. Když začínala po roce 48, samozřejmě tady byla jiná atmosféra. Udělala se celá řada chyb, kdy tehdejší komunistická strana upozaďovala všechny ostatní výjima těch rudé armády. Takže tady se udělala celá řada chyb. My jsme ne vždycky měli stejný pohled na věc v minulých 40-50 letech. To je potřeba říct. Nicméně ta skutečností zůstala nebýt Sovětského svazu, rudé armády a milionů obětí sovětských občanů. V Evropě by žádná svoboda ani demokracie dneska nebyla. Byl by tu diktát nacistický, fašistický a my bychom o tom vůbec nerozhodovali. Chyby se staly v minulosti a ty chyby právě přežívají do dnešní doby a někteří lidé se nejsou schopni z těch chyb poučit. Víte, my už žádné chyby minulosti nemůžeme změnit nebo bitvy vyhrát. My můžeme změnit budoucnost. A já si myslím, že to, ta přítomnost těch lidí, kteří přijeli sem, s tím svým poselstvím chtějí změnit přítomnost a budoucnost. O minulosti můžeme dneska jenom vyprávět. Tak ona se dělá chyba, že se jaksi historie hodnotí dnešníma očima. To je chyba. Já se snažím od toho oprostit a vracet se k tomu roku 45, který památku těch padlých si noční vlci přijeli uctít. Jak říkal Andrej, naši dědové tady padli, my jsme přijeli položit jim květiny na hroby. Na tom přeci není nic špatného. A samozřejmě chápu, že Češi jsou vůči Rusům trochu podezřívaví. S pohledem jak si vědomí toho, co se dělo po roce 45. A mluvím zejména o roce 68, samozřejmě, o intervenci tehdejších vojsk Varšavské smlouvy, nikoli jenom Sovětského svazu, samozřejmě. Pane Soukupe, kdybychom se měli na to dívat optikou, kdo komu co udělal, tak bychom nikdy nemohli odpustit Němcům to, že pobyli několik set tisíc Čechoslováků. Nikdy bychom nemohli je do Drážďan nakupovat bez toho, aniž bychom si nevzali sebou Kališnikov. Ale ta situace je úplně jiná. Svět se změnil. Válku jsme vyhráli my, oni jsou za ní zodpovědní. No. A po 40, po 50, po 70 letech jsme dneska tady, abychom jenom uctili památku těch, kteří o té válce rozhodli. Ale už nikomu nemůžeme nic vyčítat. A tady se někdo snaží pořád někomu něco předhazovat, vyčítat. Kdybychom vyčítali ty oběti, komu můžeme vyčítat? Rusům, Sovětům, nebo Rusům budeme vyčítat? Jaké oběti? Ano, určitě se stala, v křivdy se staly, ale tisíce, statisíce křivd nám udělali úplně někteří jiní. A o tom se nemluví. A já o tom už nechci mluvit. Já chci mluvit s nimi o budoucnosti.
A já ještě chvilku k té minulosti. Mě ta druhá světová válka trochu pálí. Souhlasíte, Andrej, s tím, že hodnocení historie pohledem dneška, s vědomím všeho, co se za 74 let od konce druhé světové války stalo ve vztahu mezi Čechy, Rusy, Sovětským svazem, je chyba? Že to pak poškozuje možná památku vašich dědů, jak jste říkal? No, historie vlastně se samozřejmě, historie nezná žádných podmiňovacích způsobů. Když se nemůžeme tady řešit, kdo měl pravdu, kdo neměl pravdu. Musíme se prostě poučit z chyb našich vedoucích představitelů, vašich vedoucích představitelů. Protože my jsme takoví, že ruský lid vždycky všechno odpustí. My jsme odpustili i Němcům. U nás je celá řada Němců, kteří k nám přijíždějí, kteří k nám pracují a my máme k ním dobrý vztah. A co se týče historie, je důležité, abychom se poučili z toho, co bylo, a abychom už nedopustili to, co... Protože často se tady hrozí i to, že se budou události opakovat v Donbasu a tak dále. A když čteme tisk, tak vidíme, že je to z různé, že je to vysvětlován z různých hledisek. Vidíme tady okupaci, střelba. My to vidíme, že tady běží válka. A je to proto, protože jsme zapomněli na historii, zapomněli jsme, co všechno se stalo. No, dobře, já jsem se chtěl zeptat na sankce. Dobře, tak zůstaneme u té politiky. Sankce vůči Rusku. Já je kritizuji. Každý týden mám rozhovory s prezidentem republiky a dlouhodobě je kritizujeme. Sankce proti Rusku ze strany Evropské unie. Co s nimi? Kde je tedy ta cesta do budoucnosti ven? Z tohoto. Pane Foldino. Tak já na ty sankce mám stejný názor jako pan prezident a mám na ně stejný názor jako francouzský parlament, který odsouhlasil, že by francouzská vláda ty sankce měla zrušit. To není otázka jenom pár pomílených Čechů, jak nám tady někteří chtějí. Sankce jsou naprosto neúčinné a neefektivní ve smyslu politickém, ale ani ve smyslu tom ekonomickém. Rusko prostě našlo cestu, jakým způsobem řešit sankce a v zásadě se to politiky vůbec netýká. Je to umělé. A když se podíváme na některé biznesy, které se dělají, ať se podíváme na Spojené státy nebo Německo, které postavilo v Rusku teďko fabriku na Mercedesy, no tak sankce České republiky dopadají spíše na nás, než na to Rusko. Takže to je problém. Já na něj mám naprosto stejný názor jako pan prezident Zeman a opakuji jako francouzští poslanci. To je pravda. Francouzští poslanci se vyslovili proti. Na druhou stranu, pak jsou tady ještě ten sankční seznam Spojených států, kde jsou ale, pokud jsem četl, i někteří vaši členové. Je to tak, Andrej? Tedy seznam nežádoucích osob. Pravda. Prezident klubu... Ano, prezident klubu je v seznamu. Je pod sankcí. To je pravda. Вот политически. То есть, понимаете, санкции, что такое санкции? Санкции это меры какие-то. Санкции это су опатрени, которые бы имели нечего досягнуть. Потому что, скорее всего, не знают. Или наоборот, знают слишком много. А небо против тем, которые знают чрезлиш много. Эти санкционные не приносят ничего положительного в этот мир, это 100%. Те люди, которые су в сезнаму, ты никому не уделай, не уделали, а ниц, žádný efekt nepřináší. Hovořili jsme o sankcích. Tak já jsem se to tady snažil vysvětlit, že vaše mise je historická, že se do ní začíná míchat politika. Je to tak? No, k сожалению, я ещё раз повторюсь, bohužel ještě jednou dělá, se budu opakovat, takže naše činnost v podstatě není podporovaná státem. My si sami určujeme naši činnost a sankce, myslím si, že nic nepřináší. Každá sankce je destrukce. Jsou to destruktivní kroky a nikde nepřinesou úplně správné ovoce. A naoborot o synergiích jakýchto rozvíjí. Já bych mluvil spíše o synergiích, o možnostech dalšího rozvoje. A sankce jsou pouze ekonomický nástroj. Na tom se shodujeme, že dlouhodobě sankce jsou ztráty pro všechny. Pro nás, pro naše podniky, pro vaše lidi, pro naše lidi, pracovní příležitosti a tak dále. To je prostě dlouhodobě ztrátová věc
pro všechny a rozhodnutí není ekonomické, ale politické. Tak to prostě je. Да, но есть один нюанс. Але є тари одна нюансе, є така зважність. Що чим в Росії хуже? Чи чим є гірше в Руську ефект? Починає взаємодіяти народ. Лепе се люди зосереджі концентрує, починає лепе працювати. Пропали товари з прилавків там або якісь там нюанси там. Самозрівно, деякі збожі, треба в рамці санкцій змізало з полту, а снажимо се наградити, снажимо се самі. Сам в добах дефіциту. V dobách těžkých se vždy semkne. Tak to je. Nebylo to nikdy jinde v historii a očekávám, že v budoucnosti taky ne. Pane Foldino, vy jste se nadechoval. K sankcím ještě? Ne, já jsem se nadechoval jenom, protože mi je teplo. No, a možná jsme na půdě televize. Jedna věc, možná trochu přízemní. A když jsme hovořili o amerických filmech, že možná Američané dobře pochopili sílu filmu, kde jsou vykreslováni jako vždy na straně vítězů. Možná to vypadá, že vyhráli i válku ve Vietnamu podle filmu. Proč tady není víc ruských filmů? Proč tady není víc historických filmů? Proč tady není víc ruské filmové tvorby? Já vím, od velké politiky jsme zpátky na půdě televize. Ну, я ещё раз повторюсь. На ещё одну опакую. Телевидение не принадлежит России. Самозрежне боже, телевизор не ни. Русска, су разные каналы. Там детски в телевизоре видиме правду, але фильмы то е подсате световая товарна, которая хрли фильмы. Я бы русские фильмы висивал. Але když видите цены Мосфильму, Вы знаете, я не готов на эту тему дискутировать. Я не могу дискутировать о том-то темату, потому что в том много не знам. А у тебя ещё мне řekněte, zpátky k té historii. Řekněte mi, co dnešní ruská mládež ví o druhé světové válce a co si o ní myslí, jaký je její vztah. Pokud jsem naznačil, že v Česku obávám se mladí lidé nejeví příliš velký, hluboký zájem o druhou světovou válku a o naší historii. No, mládež, no, vlastně, lubá je česká. Samozřejmě, mládež, česká nebo ruská, ta se nezajímá příliš o historii, když jsou mladí. Ale co se týče vyučování ve školách, tak se vyučuje opravdu pravda, taková, jaká byla, skutečnosti, správné informace o ztrátách ve válce. A samozřejmě není to ale jednostranná informace. My učíme i sovětskou historii, i ruskou, i americkou, i polskou, i českou. Я соцопрос не проводил, но я могу вам точно знать, что я не вим теда мам старшей дочери 13 лет, а она зна оправду виникайцим способом. Самозрежне, это у нас так се то учи в школе, але заем младеже в школах о валку е, о истории е. Ale samozřejmě je to také proto, protože v každé rodině se ta historie odráží. Každá rodina má nějakého pradědu, který bojoval ve válce. A dříve, to je moje generace, tam jsme se ani tak příliš nezajímali, protože viděli jsme, že se scházeli veteráni, ale nyní je to právě už, veteráni už umírají, vymírají a tak je důležité právě zdůrazňovat. Ten rozhovor vedl k vám a vedl jsem ho ke druhé světové válce, k vaší činnosti, k historii vašeho klubu. Takže na závěr, ne celého rozhovoru, ale tohohle bloku, kde jste se představil, jste tedy nebezpeční? Знаете, вот если, да, если вы видите... Да, если вы видели у нас на мотоциклах наклейки есть. Где же видели наши налепки на моторках? Средства массовой информации Европы эти наклейки придумали. В подстате, сау то образки, а где же еде моторка, так се потом на стене отражи, например, значка, знак танку. Это правда. Мы просто шириме правду о истории.
To na dnešní den je strašnějším oružím. A to je velká zbraň, tato informace, protože podívejte se, v naší koloně jede třeba 200-300 lidí a jsou z celé Evropy. Všichni mluví různými jazyky, není to jeden národ. Všichni si rozumíme, Němci, Italové, Poláci, i my, všichni si rozumíme. Té vlajce, ruské vlajce, vlajky, máte na motocyklech ruské vlajky, co je na tom špatného? Vnímáte tu ten odpor u nás, třeba v Polsku, kdy vás dokonce odmítli pustit do Polska? A já se zase říkám, když jsem v Americe, na každém domě je americká vlajka. Je tedy projev vlastenectví něco špatného? Teď možná na Andreje, na vás, pane Foldino? No tak to slovo vlastenectví, to se v Čechách přestalo používat v posledních 20 letech. Každý vlastenec je okamžitě nacionalista, může se z něho stát i xenofob. To je prostě otázka posledních 20-30 let. Ne, že by to vlastenectví předtím bylo nějak zásadně pěstovaný, to si myslím, že taky ne. Nicméně, když se mládež chce něco dozvědět, tak to vlastně vidí z těch filmů pro pamětníky. Když se dívá na druhou světovou válku, když se dívá na dobu věcí kolem Jana Žižky, tak je to trilogie. Takže nové filmy velmi složitě vysvětlují mládeži tu historickou skutečnost, ba naopak, a dělají s nás takové jakoby mimonárodní. Ale tak je to jednoduché. Teď je tady jaksi názor, možná takový ten lepší názor, že evropské znamená nikoliv pouze české. No, tak kdo se cítí být vlastencem, Čechem, tak je málo Evropanem a zase opačně. No, tak to je ta debata, no, nic složitějšího na tom není. No, podobně už to bylo. Emanuel Moravec také říkal, že je především Evropan a razili tu myšlenku a někteří také. No a tak jako já si myslím, že je možné být hrdý na to, že jsme Evropani. Je také důležité být hrdý na to, že jsme Češi. Je důležité být hrdý na to, že jsme Slované a že nás je miliony. Tak to řekněme, no tak je něco špatného říkat, není, já jsem hrdý Čech. Já jsem na to, ne? Já nevidím na tom vůbec nic špatného. Já si myslím, že mělo by to být dokonce více akcentováno ve školách, než... A je tedy něco špatného, když noční vlci říkají, my jsme Rusové a jedeme se poklonit památce našich padlých dědů? Je to něco špatného? Ne, není na tom vůbec nic. No. Podívejte se, já se rád dívám třeba na ty oslavy v Plzni. Mně se to líbí, já s tím nemám vůbec žádný problém, ale já se ptám, proč teda takové podobné oslavy v tom rozsahu těch padlých nejsou tady v Praze. A tady jsme u toho prostě, takhle to není. Jo? A když jste politik, když se dívám na památníky padlých na tisíci místech České republiky, dost často jich jsou v katastrofálním stavu, nestálo by aspoň tohle málo od státu českého jako výraz úcty k těm padlým změnit? Tak já si myslím, že tady se věci nějakým způsobem pohybují v nějaké, řekněme, únosné rovině. My také máme nějaké problémy vlastní s udržováním pomníku zase našich legionářů v Rusku. Ta diskuze kolem toho probíhá. Já to vidím, my jsme například v Děčíně opravili pomníky rudoarmějců a hřbitov tam, nebo ty hroby, a je to všechno v pořádku, konají se tam každý rok akce, městský úřad se k tomu staví velmi pozitivně a střídají se politické strany. Není to otázkou jedné nebo druhé politické strany, je to otázkou nás a já si myslím, že tady trošičku stát neklade důraz na výuku v základních školách. Já nechci, aby někdo nikomu něco nařizoval. Já bych jenom chtěl, kdyby před dnem státního svátku ředitel těm dětem řekl, že zítra nejdou do školy, protože je den osvobození. Kdo nás osvobodil, od čeho nás osvobodil, to by mělo v těch školách zaznít, ale ono to nezazní. Jdete den a řeknáte se dítě, proč jsi doma? Já nevím, protože je svátek, protože je volno. A to si myslím, že je velký problém. A tím bychom se měli zabývat. No a tohle to tomu pomáhá, když se někdo dneska podívá, proč tady jedou ty motorky a oni řeknou, no protože jedou nároby. Samozřejmě teď akcentuji význam sovětské armády. Akcentuji význam sovětské armády, zásluhy sovětských vojáků. Hovoříme o historii, ale já tím samozřejmě nechci v rámci druhé světové války, pokud hovoříme o druhé světové válce, jaksi podceňovat úlohu Američanů nebo dalších národů, které se bojí proti nacistickému Německu, pustili do boje. Ani v žádném případě, ale pokud tady hovoříme
dnes s nočními vlky tak hovoříme o Rusku a Sovětském svazu. To je podle mého názoru v pořádku. A víte, já mám takový pocit, jenom v sobě mám, že se to nemá říkat. No, že zítra zase o nás budou psát, že jsme nacionalisté, rusofobové, tedy rusofilové a tak dále a tak dále. A není to špatně? Není to jako špatně? No tak je to, víte, tam... Cítíte to taky? Ne, ne, já to necítím, já to mám každý den, to čtu na internetu. Já si myslím, že ti bojovníci, takový ty srdnatí bojovníci u té klávesnice, teďko už radí klávesnici, už tam píšou, když jsem se díval na některé výlevy takových podivných lidí. Já se jim směju, pane redaktore, já jsem si připravil lízátka, bombony, že budu rozdávat, protože sladký uklidňuje na ty křiklouny. Oni to odmítli, dobře, no tak já ty lízátka dám dětem, oni si to samozřejmě zaslouží víc. Ale prostě je to jenom ideologie a divide et impera, rozdělování společnosti. My to nepotřebujeme. No ty potřebujeme příkopy, silnou společnost, která vydrží a přežije. Příkopy jsou někdy poměrně hluboké. Ale možná teď jednu otázku na Andreje. Vysvětlete mi symboliku vašeho klubu. Proč noční vlci? Noční vlky, tamhle na vaší vlajce je to. Proč? Ну так получилось, что волк no, это так все то стало, потому что волк животное, это такое зверье дикое, гордое. Очень ценит традиции, a семейные там, разные традиции. Cení вот. Se a hodnotí se tradice. A noční vlci, protože jsme motorkáři. Байкерская жизнь в России. А většinou мы вообще не слово байкер не очень любим. Моторкар, вот, неболи байкер, то мы моц не používáme. Она в основном протекает все-таки больше ночью. Samozřejmě se ten život пробігав спіше в ночі, proto teda noční. Волки санітари леса. No dobře, dobře, dobře. Víte, teď tahle ten blok byl o té hyperkorektnosti, o možná nebo říci hyperkorektnost, že vlastně pokud řeknu Sovětský svaz, Rusko u nás, musím počítat s negativními reakcemi, i když jde o padlé vojáky. A já jsem možná tímhle pořadem chtěl se postavit proti proudu a možná snad také zmenšit ten příkop, jenom upozornit. Pane no. Soukupe, jen mrtvé ryby plavou s proudem. Helejte, ještě mě řekněte jednu věc. Oni vás nepustili do Polska vloni, ale Polsko Sovětský svaz osvobodil úplně celé. Да я еще раз повторюсь, то, что боятся польские власти, нас боятся. Почему? Потому что они методично. Польская моце нас боит. Любое напоминание. Они сничи все припоминки успеху Советского Союза. Он носит сакральный смысл, любой памятник. Pro ně ten památník nic neznamená. On připomíná ostatní generaci to, co se stalo. Protože jsou tam památníky bronzový nebo kamenné, kde je vytesán ten cit a když si to někdo přečte, tak vidí, co se stalo opravdu, jak vypadá historie. A polská moc se snaží udělat a snaží se, aby na všechno všichni zapomněli. O sovětských vojácích, protože ale nejenom Sovětský svaz bojoval, bojovali všichni a Poláci také. Protože Poláky čekal genocida, čekala degenocida. Большинство было поляков. Потому что většina. Это же их ждал геноцид просто. У них не было не то, что будет. Поляку. Они бы была очень странно. Подробно геноциде. Себя позиционируют, потому что они. Але они се так ставеют, потому что се дискредитуют тим то. В очах там моц се стави в очах, а дискредитуют се в очах людей, польских людей. Когда мы были на границах, пришел тогда пограничник. Пришел и сказал: ребята, мы вас не пускаем. My vás nepouštíme, kluci. Nemůžeme, máme takový rozkaz. My se velice stížíme, stydíme za naši vládu. I nám podaril. A za... To je vše, co já mohu pro vás dělat teď. Vnímáte? To je postupek. Dobře. To byl postupek. To byl takový čin, který nám ukázal jeho názor toho pograničníka. Já jsem na začátku říkal, že jsem zvyklý hodnotit lidi a věci podle toho, co sám slyším, to, co sám vidím na vlastní oči a ne podle toho, co někdo mi povídá nebo co si přečtu na internetu. A mýlím se, když řeknu svůj dojem, že z mého pohledu vás vidím jako ruské vlastence s velmi tvrdou imičí možná rváčů a motorkářů?
Vidím vás správně, nebo je to špatně? A osobně říkám, že na tom nevidím nic moc špatného. Знаете, ну как бы у нас крутые мальчики. Samozřejmě, my мальчики, jsme drsňáci. Viděl jste, že každý byl ve speciálních jednotkách v armádě. Protože to jsou lidé, kteří musí vydržet takovou cestu. A musí v podstatě věnovat 2 týdny svého volného času na tuto cestu. Tak to jsou opravdu odolní hrdí lidé, kteří. Вы тоже круто выглядите. Так как выпадаем, то выпадает дрсня, але вы так и выпадаете дрсня. Pane Foldino, teď jsme tady hodnotili noční vlky. Teď mě zajímá vaše hodnocení. Vy s nima máte větší, tady se zde přítomnými máte větší zkušenost. A ještě mi řekněte, co vás na nich tak fascinuje. Je to, myslím, v dobrém. Ne, tak je. Dobrém, víte, vůbec obecně motorkáři jsou skupina lidí, kteří si vzájemně vychází vstříc a pomáhají si. Když se zorganizovali noční vlci, nebo respektive noční vlci organizují tu cestu vítězství, Darogy Pobjedy, to je něco pěkného, to je paráda, kdyby i my jsme takhle, my se snažíme někdy ty věci jako dělat v malém, my nejsme v žádném klubu nebo MC scéně, to prostě tady existuje, já mám rád všechny lidi, kteří na té motorce jedou a chtěli by s náma jet na pomník, třeba, já nevím, do Torgau, kde se setkali ruský a americký vojska, je to krásný, jako já vidím tu soudržnost těch lidí, to, že stojíte u cesty, někdo jede okolo, zastaví vám, co se ti stalo, zeptá se. Takže ty ruští motorkáři prostě jsou takovýhle, přijedou sem, s náma se kamaráděj, nikomu nebránějí, kdokoliv, nikomu se nedívají na záda, jaký má kdo barvy, je mi to jedno prostě. Přijeli jste na naši akci, pojďte s náma, jste vítáni a tečka. To si myslím, že k tomu patří. Myslím, že bychom měli vůbec tyhle věci prohlubovat i s tou MC scénou, která tady existuje. Prostě to není vůbec žádný problém, žádná politika v tom není. To je prostě chlapství, kamarádství na scéně. MC scéna, to je? MC scéna je, to jsou ty kluby, které tady existují, že jo? V České republice. Ta MC scéna je prostě tady takový nepsaný zákon, který na těch motorkách existuje. Je potřeba ho respektovat, je potřeba spolu komunikovat, ale vůbec se nemusíme hádat. To není nutné. Jste si vědomi, že zase budete mít problémy uvnitř ČSSD? A tak jako je to jedno, já mám problémy pořád, ale... Pane Soukupe, já mám vždycky nějaký problémy a já z toho vlastně nějakým způsobem de facto už žiju, protože ty bezproblémoví lidi zaniknou tý šedi. Jak jsem říkal, mrtvá ryba plave s proudem, ty si nikdo nevšimne. No ale taky, když je voják první linii, musí počítat, že čas od času se střílí ze zadu, že jo? No tak... Jestli kulky ze zadu jsou někdy horší než ty zepředu, o to jsou, to člověka mrzí. No samozřejmě už se mi to několikrát stalo, ale já to tak neberu. Já myslím, že víte, já to beru trošičku jako odkazem svým rodičům. Moje máma sem přišla z Jugoslávských hor jako partizánka, prošla lágrem Wiener Neustadtem, táta tam byl zavřený. Oni se báli, oni prožili v životě hrozný trauma. Když mi to matka vyprávěla, co všechno se tam dělo, to je poděkování mým rodičům. A když mi někdo stojí z cesty a bude mi stát jakkoliv, já to beru jako normální přirozenou věc, tak se o to poperem. Myslím lidsky, popereme politicky. No a kdyby náhodou někdo chtěl jinak. Tak. Pánové, to bylo všechno, co jsem si připravil. Mám další otázky, nemám. Andrej Bobrovský, tedy vedoucí nočních vlků, letošní spanilé jízdy nočních vlků v České republice. No na mě jste udělal dojem. Já doufám, že i na televizní diváky bedlivě poslouchali vaše slova a možná už se vás tolik nebojí, pokud jsem k tomu přispěl, aspoň tou troškou, že noční vlci přestanou být pro mnoho lidí synonymem nějakého neznáma a nebezpečí, tak jsem tomu rád a chci vám poděkovat za rozhovor. Bravo. A Jaroslavu Foldinovi také. Jaroslave, děkuji vám. A vám, tady divákům, členům nočních vlků a příznivců samozřejmě také, bez vás by to nebylo ono. Tak.